Jo, snad jo. Nechceš tam reflektor? Ne. Poradíš si, ano? Pojď. Já budem teda půjď, něch to spraví. Prosím, prosím. Dobré. Já mám hlad, že bych sežral prdel mrtvýho nosorožce. Kolik hodin? 12:30 asi je. Neděle 12:30 a stále bez obědu. Kolik je? 12:31. 12:31, no. To je přesně ono. Ještě, že máš takový fantastický. Marš k plotně. Já jdu marš nafoliovat. Pro brambory. Já tak pro brambory do sklepa, ano. A je to. 110 metrů stropu. Paráda. Jdeme na buček. What is to come? 'Cause the future's yet to see.
No nazdar dřeváci a dřevačky. Čau tě dřeváci. A dřevačky. A dřeváčky. Pardon, dámy. Tak. Za jeden den jsme normálně zateplili, teda první vrstvou, první ze 3, ale tou nejnáročnější vrstvou. Chod tam, ukáž to. No teď jo, já musím chvilinku, až se mi vrátí cit do nohou. Tak jsme zateplili strop 110 čtverečních metrů a umíte si představit, že celý den v podřepu a s maskou na hubě a všechno kouše a já nevím, jaký ještě ideální podmínky bych si mohl. Denča prudí. Ale ne, byla celkem hodná. To já už jsem byl ke konci jako trošičku jako takovej jaký Ustatý. malinko ustatý, ano, trošičku jako bestie. No to je jedno. Tak ale podívejte, jestli tam teda vylezu a nezřítím se. Ale mrkejte na to. První vrstva. Ty izolace, právě vyřezávání do ty mezi... Já už nemůžu vůbec mluvit. Vyřezávání. Normálně si lidi stěžují, že se neumím vymáčknout. To je zunavý. Ale zase víš co, když jsem u tam toho videa, u tam těch prvních videí, když jsem to zase vystřihával, ty moje přemýšlecí pauzy, Tak to bylo zase nebo spíš takový tupý pauzy, tak zase mi psali, že to není přirozený. Takže takhle to máte přirozený s těma pauzama, tak si nestěžujte, jo. Buďte rádi za to, co je. Tak a takhle je to tady všude. Jo, takže to máme 140 mm vaty. Ježiš, se mi z toho klepou kolena. A teď si dáme od vaty na chvíli pokoj. Jo, a na tohle to už teda přijdou ještě 2 vrstvy 160 vaty. Takže dohromady budeme mít nějakých těch 460 mm. Podrž to. Podrž to, prosím tě, já tam hodím tady to víko. Ať tam neutíká teplo, když už jsme se s tím zateplovali. Tak, je mama miluna. Dobrou noc, vatička.